Kolik stojí být poslední ve Formuli 1? Představ si, že vlastníš tým, který nevyhrává závody, nestojí na pódium a dokonce nezbírá žádné body. Většinou je na konci startovního gridu a i přesto může mít hodnotu přes $1 miliardu. Zní to nelogicky, ale taková je ve Formuli 1 realita a my si dneska vysvětlíme, proč tomu tak je. Podle odhadu Sportico měl v roce 2025 nejníže oceněný tým na gridu, tedy Haas, hodnotu přes $1,7 miliardy. A celá desítka týmů ve Formuli 1 potom měla hodnotu $34 miliard. Jak je možné, že i poslední tým ve Formuli 1 stojí miliardy? Na to se přesně podíváme dneska. Když se podíváme na sport jako fanoušci, tak máme většinou tendenci posuzovat podle toho, kdo vyhrává, kdo stojí na pódium, kdo kolik sbírá bodů a kdo má nejrychlejší auto. Taky se většinou podíváme na to, kdo je poslední. Jenže investoři a organizace se na Formuli 1 dívají trochu jinak jako fanoušci. A právě tady se dostáváme k tomu, proč tohle video vzniká ve spolupráci s XTB. Protože ve Formuli 1 nejde jen o závodění, jde i hodnotu značek, firem a celého sportovního biznesu. Přes XTB můžeš investovat do jednotlivých akcí či ETF, včetně těch, které najdeš ve Formuli 1, jako je například Ferrari a Mercedes. XTB ti umožní, aby si tyhle akcie sledoval v reálném čase a poskytne ti všechny důležité informace. Důležité je říct, že se nejedná o žádné investiční doporučení, ale cílem tohoto finančního pitstopu z XTB je ukázat, že za Formuli 1 se skrývá mnohem víc než závodění. Protože, jak se říká, peníze jsou ve Formuli 1 až na prvním místě. Pro investory a organizace totiž není tým jen auto na trati. Je to jezdící firma, značka a licence. Je to přístup do globálního sportovního biznisu, kde je jen omezený počet míst. No a to je na tomto klíčové, protože ve Formuli 1 není pouze 11 týmů jen tak náhodou. Je to extrémně omezené místo a je velmi těžké se tam dostat. Můžeme se podívat jenom na Cadillac, jak dlouho jim to trvalo a hlavně, kolik je to stálo. Ale o tom si řekneme až jindy. Když je něco omezené, globálně sledované a popularita sportu rapidně roste, tak se může zvedat hodnota i týmu, kterému se zrovna nedaří a je na konci startovního roštu. Začněme tím nejdůležitějším, protože tým Formule 1 se neskládá jen ze skupiny mechaniků, 2 pilotů a 2 monopostů. Moderní tým Formule 1 je totiž velká technologická a mediální firma. Taková firma má stovky až tisíce zaměstnanců, má oddělení aerodynamiky, simulací, datové analytiky, logistiky, marketingu, obchodu, komunikace, právní oddělení a abych nezapomněl, finance. Každý závodní víkend je tak jen špička ledovce. To, co vidíme v neděli, je práce obrovské organizace, tisíce lidí, kteří na tom makají celý rok. V neděli pak při velké ceně všichni tito lidi spoléhají pouze na své 2 piloty, kteří musí doručit výsledek. Když pak investor kupuje podíl v týmu Formule 1, tak nekupuje jen výsledky z posledního závodu. Kupuje celou tuhle infrastrukturu, kupuje know-how, kupuje značku, kupuje přístup ke sponzorům a hlavně kupuje jeden z nejexkluzivnějších sportovních týmů na světě, protože se přece jenom bavíme o královně motosportu. No a proč je místo na gridu tak cenné? Tak jak už jsem říkal, do Formule 1 není přístup tak snadný a nedostane se tam jen tak někdo. Nemůžeš si jen tak říct, že máš peníze, založil bys tým ve Formuli 1 a za rok by si závodil. To tady prostě nejde a neplatí. Co tedy potřebuješ? Je to souhlas, infrastruktura, politická podpora, velké finanční prostředky a hlavně místo v systému, kde je počet týmů omezený. Od koho taky potřebuješ souhlas je konkurence, protože těm se určitě nebude líbit to, že si jdeš pro jejich podíl ze zisku. Nenadarmo se říká Formuli 1, že to je klub píraň. A tohle všechno dělá z týmu Formule 1 vzácné aktiva. Je to hodně podobné jako u franchise v Americe. Hodnota nemusí být jen dána aktuální sportovní formou. Tu hlavní hodnotu tvoří už jen ten fakt, že vlastníš jedno z mála míst v lize, kterou sledují miliony lidí po celém světě. Ve Formuli 1 je tohle ještě výraznější než u těch franchise, protože grid je zkrátka malý. Je zde pouze 11 týmů, 22 jezdců, globální šampionát a obrovský mediální zásah. Formule 1 je prostě všude. Teď si schválně v hlavě můžete tipnout, který tým byl podle vás v roce 2025 nejhodnotnější na gridu. Podle Sportica a Reuters byla v roce 2025 nejhodnotějším týmem na gridu a možná vás to některé nepřekvapí Scuderia Ferrari. Její přibližná hodnota byla v tomto roce $6,4 miliard. Za ní následoval Mercedes, jehož hodnota byla okolo $6 miliard. Potom byl McLaren a Red Bull. Všechny tyhle čísla vidíte v tomhle grafu ve videu.
Co se týče Red Bullu, tak tam bych čekal, že jejich hodnota bude o trošku vyšší. Můžete mi napsat do komentářů, jak jste čekali tenhle graf vy. Sami o sobě tyhle částky zní šíleně, ale co je možná ještě zajímavější, je ten tým úplně dole. Haas, tedy tým s nejnižším oceněním, podle stejného zdroje Sportico a Reuters měl v roce 2025 celkovou hodnotu 1,68 miliardy dolarů. A tohle je ta pointa celého videa, protože i tým, který nemá takovou historickou hodnotu jako Ferrari, nebo takovou šňůru vítězství jako Red Bull či Mercedes, může mít i tak hodnotu přes miliardu dolarů. A jak je tohle možné? Tak jak už jsme si říkali, ta hodnota není jenom pouze o výsledcích v závodech, ale je to hlavně o tom, že vlastní to místo v jedné z nejexkluzivnějších lig na světě, tedy Formule 1. Celková hodnota týmu se skládá z 5 částí. První část je samotná Formule 1, protože Formule 1 je globální sport, který se jezdí na několika kontinentech a sledují ho miliony lidí po celém světě. A tenhle sport láká obrovské, ale obrovské množství partnerů. Druhá část jsou komerční příjmy, kde týmy dostávají peníze z centrálního systému Formule 1. Tam patří příjmy z mediálních práv, promoterských poplatků, sponzoringu a dalších komerčních aktivit. Třetí část jsou vlastní sponzoři. Týmy prodávají místo na autě, helmách, kombinézách, v hospitality a B2B aktivitách. Čtvrtá část je technologická hodnota. Týmy Formule 1 pracují s daty, simulacemi, vývojem, výrobou a know-how a jen jejich samotná cena je obrovská. A pátá část je očekávání v budoucnosti, protože investoři neplatí jen za to, co tým vydělává dnes. Mají nějaké očekávání od týmu, jak se jim bude dařit za dalších 5 nebo 10 let. Tady se můžeme vzpomenout na Alpine a na jejich takzvané pětiletky, protože pokud se nepletu, tak měli mít v téhle době tak 3. titul. No zkrátka investoři dávají peníze do jednotlivých týmů i na základě jejich vize a příslibů do budoucna. Co tenhle rok můžou říkat asi ti, co investovali do Astonu Martin, protože tam jim to taky úplně nejde podle plánu. No a z toho, co jsme si zatím řekli, snad lépe vyplývá to, že poslední tým nemusí být automaticky špatný biznis. Je tedy důležité, abychom oddělili tyhle dvě výrazně odlišné věci, a to sportovní výkonnost a obchodní hodnotu. Sportovně se týmu nemusí úplně dařit. Nemusí vyhrávat, nemusí být na pódium, nemusí sbírat body a mít jedno z nejpomalejších aut na gridu. Ale obchodně může držet pořád extrémně cenné aktivum. Je to podobné jako u nemovitostí. Pokud máš dům, který není úplně v dobrém stavu, ale stojí na extrémně vzácném místě, tak může být jeho hodnota pořád stále obrovská. Haas taky za mě přečkal ty nejhorší léta a momentálně to vypadá, že tým je stabilizovaný a je na velmi dobré cestě. Takže co se týče Formule 1, tak tím prémiovým a extrémně vzácným místem je samotný grid, protože pokud popularita sportu roste jako takového, tak roste i hodnota celého týmu. Pokud tedy roste popularita sportu, tak rostou i mediální práva. Investoři se chtějí dostat dovnitř, protože chtějí být vidět a tohle všechno pomáhá i těm týmům, kteří nejsou na špici. No a protože popularita Formule 1 v posledních letech opravdu roste, tak se kolem jednotlivých týmů motají stále více technologické firmy, investoři a velké značky. Formule 1 už není jen hlavně evropský motosport, jako tomu bývalo kdysi. Je to globální zábavní produkt. Má vlastní seriál, sociální sítě, média, mladší publikum, jezdí se v Americe, na Blízkém východě a Asii, což zvedá obrovský potenciál pro partnery. No a o kolik přišla Formule 1 jen za to, že nepořádala 2 závody na Blízkém východě kvůli konfliktu, tedy v Saudské Arábii a Bahrajnu, se můžeš podívat v tomhle reelsku na našem Instagramu, kde nás určitě sleduj a ti neuniknou další novinky ze světa Formule 1. Když tedy investor vstupuje do Formule 1, tak nekupuje pouze účast ve sportu, ale kupuje i mediální platformu. Tým je kanál pro značky, technologie, B2B vztahy, merchandising a globální pozornost. A právě pozornost je jedna z nejcennějších věcí v dnešní ekonomice. A tady se dostáváme k finančnímu principu, který je zajímavý i mimo Formuli 1. Jak jsme si již řekli, hodnota aktiva není vždy jen o tom, jaký má výkon právě teď. U akcií firem, sportovních klubů nebo týmů Formule 1 řeší investoři často tyhle 4 věci. Za prvé, jak je vzácné tohle aktivum, za druhé, jak silná je značka, za třetí, jaký je potenciál do budoucna a za čtvrté, jaké příjmy z něho v budoucích letech očekávají. Proto může být tým, i kterému se zrovna teď nedaří, velmi dobrou investicí do budoucna, protože investoři se na to nemusí dívat jen z pohledu tabulky konstruktérů, ale můžou se dívat na celý ekosystém Formule 1 jako takový. No a celý ten ekosystém Formule 1 je mnohem větší,
než jen to, co se uděje na závodě v neděli. Ale tady pozor, protože miliardová hodnota týmu neznamená jistý zisk. To, že někdo vlastní tým ve Formuli 1 nebo jeho podíl, neznamená automaticky to, že je to jednoduchý nebo bezrizikový biznis. Je to přesně naopak, protože náklady jsou obrovské, vývoj auta je extrémně drahý a výsledky jsou nejisté. Špatné technické rozhodnutí vás může stát celou sezónu a také jsou zde rizika jako změna pravidel, sponzorů, ekonomická situace anebo to, že klesne popularita celého sportu. Proto je potřeba rozlišovat mezi hodnotou a jistotou. To, že má tým velkou valuaci, ještě neznamená, že to je jistota do budoucna. Znamená to, že trh věří v jeho hodnotu, v jeho místo a to, že se mu v budoucnu bude dařit, ale neznamená to, že tomu tak nutně musí být. No a proto je Formule 1 tak fascinující. Je to sport, ale zároveň extrémně komplexní biznis. Takže kolik reálně stojí to, že jste poslední ve Formule 1? Je to asi víc, než by většina lidí čekala. Protože poslední místo v tabulce konstruktérů nutně neznamená to, že tým nemá žádnou hodnotu. To, že vlastníš tuhle značku, máš takto velký mediální prostor, technologické know-how a přístup k fanouškům po celém světě ti dává takřka neomezené možnosti. A právě proto může mít i nejníže oceněný tým ve Formuli 1 hodnotu přes miliardy dolarů. Protože Formule 1, jak už jsem říkal, není jen o tom, jak rychlí jste na trati. Pokud tě tohle video bavilo a baví tě pohled na Formuli 1 i z téhle finanční stránky, tak dej určitě odběr. Určitě napiš do komentářů, co se ti na videu líbilo, anebo co bylo naopak špatně. Pro nás je tenhle feedback důležitý a já se na vás budu těšit u dalšího videa.